Takže já vás tady všechny vítám v tento předvánoční čas a v předvečer dne Mezinárodního dne lidských práv OSN, který připadá na 10. prosince, tak jsme se tady sešli proto, abychom společně se opět věnovali, jak už to v tomto semestru je zvykem, abychom se věnovali nepodmíněnému základnímu příjmu a různým problémům s tím spojeným a výzvám. Ten dnešní seminář, ta dnešní diskuzní akce je zaměřená na to, abychom slyšeli názory také od politických stran, jaké k tomu mají stanoviska, jak vlastně ve svých programech to řeší. A k tomu jsme sem pozvali několik hostů. Já začnu zprava doleva, teda z mé strany, od vás je to zleva doprava. Takže jako prvního tady přivítám Luboše Blahu z Bratislavy, ze Slovenského Smeru a sociální demokracie, který nám řekne něco o tom, jak se to vyvíjí u nich, tahle idea. Další váženou kolegyní, kterou tady máme, je Lenka Wagnerová z České pirátské strany. Po mé pravici sedí Táňa Fischerová z Klíčového hnutí. Po mé levici kolega Jiří Hudeček ze strany demokratického socialismu. A poslední, ale ne, určitě ne, neméně důležitý, kolega Luboš Blaha, pardon, David Palán samozřejmě ze strany Zelených. Měla tady být ještě kolegyně Marta Bajerová, senátorka z Komunistické strany Čech a Moravy, ale dnes pořádají v Senátu právě akci, která je věnovaná zítřejšímu dni lidských práv OSN, a ona je tam jednou z těch organizátorek a mluvčí, takže se omlouvá, že nemůže přijít. Nicméně požádala mě, abych řekl, že Komunistická strana Čech a Moravy má nepodmíněný základní příjem ve svém programu a Marta Bajerová, jak mnozí z vás z nás vědí, tak je jednou z aktivních podporovatelek tohoto konceptu. Takže já už to nebudu dál zdržovat, protože většina z nás, co tady jsme, se alespoň někdy ideou základního nepodmíněného příjmu zabývala. Jsou tu brožury, které je stručný popis toho konceptu a popis možného zavedení, ale jsou tu i nějaké další publikace. Technicky bych ještě chtěl poprosit, že tady budu kolovat jedna nebo možná dvě prezenční listiny, které souvisí s financováním těchto akcí, takže se tam prosím podepište. Takže já jako první předávám slovo panu Lubošovi Blahovi ze Smeru.